Ne, tamhle jsou. Ty pičo, pojď napřed. Zelená, jeď. Oni jdou, drama. Kilo 20. Kilo 40. Poletíme přes kráč rovně, vole. Jak kdyby měřili, ty vole. Kdyby měla tu píček, ty vole. To nedoplatil. Dublejt. Pičo, je smrad. Ty to točí. To si dělá. Prdel. Uj, tyhle, to je smrad. Vrtlej doprava, sednám, kolik to je. Ne. Máš tu druhou křižovatku. No jeď do píče. Podíváme se o kufru. Ne, ty vole. Kolo nemáme. Jedeme směrem k děláku, směr Kaufland, Opel předjíždí na plný. Čeklo ve Svíčáku. Poněď, dobrý. Hrábě plný kotel. Oni ještě nepřijeli. Ještě tady nikdo není. Je mi blbě. Smrdí to tady pneumatikama, kurva ručka. Jsme někde vedle sebe, zaparkujeme vedle sebe.